Co? Lásko, já jedu doktorovi teď. Pojdeme ještě na sváču, jdeš, jo? Až přijedeme od doktora, tak půjdeme, jo? Přijedeme sem nahoru. OK? Je málo hodin, je ráno. Tak pojď na sváču, pojď. Jdi, já tě kameruju. Běž, jdeme na svačinu. Niku, do jídelny. Jo, půjdeme do jídelny, nebudu se ptát, jestli chceš. Máš zaplacenou. Tak si vemeš do ručičky, co bude, já jdu s tebou, pojď. A vlastně ten budu mít zase něco hnusného, tak to nebudu jít. Aha. A co ty Protože oni tam furt váží nějaký ryby paštíků. Jo, ryby paštíku, jdi, já tě kameruju. Ryby paštíko. Ty nemůžeš vědět, co mají, ty. No ale předtím to mělo Tak předtím, to nemusí být dneska, že? Můžeš mít puding, nebo jogurt, nebo sýr, cokoliv. Koukej na mě. Co ve škole, dobré? Jo. Hej, podívej se na mě. Jaký jsem krásný. Šlo ti to? No. Co? Ale ušel to. Pojďme, ty jdeš jak šnek mi přijde. Jako šnek, už jdi.